Hanka, vítám vás z dnešního tréninku. Vidíte, že efekt cvičení působí i na barvu vlasů, takže začneme. Tak já vás vítám u dnešního tréninku. Dneska tady máme novou tvář, bude se mnou dneska cvičit Adéla, takže si to užijete dvojitou dávku a ukážeme se cviky. Budeme cvičit 6 minut ve dvou sériích, to znamená dohromady 12 minut. Zase interval 50 sekund cvičíme a 10 sekund máme odpočinek a ukážeme si teda, jak na to. Takže nyní se lehneme na podložku a dívám si balon. Tak a budeme se dotýkat špiček, jo? Znamená, natáhneme ruce dozadu, nohy nahoru a jednou střídáme s tou druhou. Je to na vás, můžete je položit na zem, nebo je nechat ve vzduchu podle toho, jak jste zdatný. Když budete mít dole a střídat nohy, tak to pro vás bude jednodušší. Když je budete mít nahoře a vždycky to jedno pustíte, tak to pro vás bude složitější. Tak, další cvik. My si na něj s Adi vezmeme balon. Vy si můžete balon představit nebo si vzít cokoliv, na co se dá položit noha a půjdeme tepy o balon. Mám tím stylem, výborný. Potom bude zakročení, to znamená překročíme a zanožíme nohu, posilujeme stehna a zadek, vezmeme si tomu, já si tomu vezmu balon, vy nemusíte, zátěž je teda intenzifikační faktor, uděláme krok a potom zanožíme. Jo? Krok a zanožím. Výborně. Další cvik bude dřep s míčem nebo s čímkoliv, můžete si třeba vzít petláhe s vodou a půjdeme dolů. Míč se dotkne země a nahoru. V téhle části byste neměli nějak výrazně prohýbat záda. Měli byste držet zatlé břicho. A v té úplně poslední části byste měli cítit v téhleté břišní krajině, jak vám tam svaly zabírají. To znamená, jdeme dolů a nahoru, výborně, dolů a nahoru, dolů, nahoru. Super. A ještě nám zbývají dva cviky. Jeden bude zase na spodní břicho, kdy využijeme podložku. A pojedeme na kole. Je na vás, jakou výšku zase zvolíte. Pokud budete vysoko, bude to pro vás jednodušší. Pokud budete níž, bude to pro vás těžší. Čím víc budete v té pozici dál od těla a čím je níž podlaze, tím je to samozřejmě intenzivnější. To znamená, pokud jste pokročilí, můžete střídat nohy velice pomalu. Pokud jste víc začátečníci, tak můžete jít rychleji, bude to pro vás jednodušší, protože to břicho se bude stahovat rychleji. Perfektní. A poslední cvik. Sloupneme si vedle sebe. Půjdeme, po rukou budeme ručkovat. To znamená ručku do výdrže a jdeme. Koleno k lokti, jedna, druhá, šestkrát půjdeme, třetí, čtvrtá, pátá a šestá a zase ručkou nahoru. Tak, to je všechno a můžeme se do toho pustit. Připravená? Připravená. Tak, začínáme na podložce, dotek nohou špiček. Jakmile se zazvoní gong, tak cvičíme, pak se zazvoní znova, tak je pauza, jo? Tak a cvičíme. Jedna, druhá. Pokud je to těžké, nezdejte se s podložky, jenom zvedněte hlavu a ruku. A Ari dělá pokročilejší verzi, že můžete zvednout celý horní pruh. Výborně. Ještě. To je ono. Snažte se mít nohu napaženou. Pokud
náročné vždy mít pokrčenou a jenom se snažit dotknout kotníku. Výborně. Ještě čekáme na gong. Výborně. Super. Držte tempo. Perfektní pauza. Berme balony. Tak a jdeme tepy o balon. Do ocetových. Výborně. A můžete čím rychleji, to samozřejmě bude. Tím to bude jednodušší, takže pokud jste pokročili, můžete takhle přeskakovat. Pokud jste více začátečníci, tak děláte tepy jako Aga, jo? Výborně. Ještě 30 sekund. Výborný. Poslední 10, jdeme do finiše. Perfektní. Pauza. Teďka půjdeme zakročení. Vezměte si balon nebo jakoukoliv zátěž, třeba to s vodou. A půjdeme krok do boku a za nožím. Krok do boku a za nožím. Výborně. A za nožím. Super. Jdeme zrát, jdeme dopředu. Perfektní. Vidíte, že i nám mají prostoru. Sedávají perfektně. Nejste ničím limitovaný. Cvičení je pro každýho. I pro garsonku, i pro 3+1. Výborný. Cvičíme. Co cítí za svoji, Áďo? No, na zadku. Výborný. Přesně efekt, který potřebujeme. Hlavně Adéla, že protože potřebuje hodnotu paní nejvíc. Ale my jenom si chtěla cvičit, takže my tady máme. Výborně. Pauza. Perfektní. Teďka půjdeme na dřepy. Vydržíme balon a jdeme dolů. A nahoru. A nahoru. Super. Pokud zvládnete, můžete být jako já, že neměním trajektorii nebo nepokrčuju ruce. Pokud ne, můžete ruce pokrčit, dotknout se země a jít nahoru. Dávejte si pozor, aby kolena nešlo před špičku. Pořád si líbí na špičky. A cvičíme. Výborně. Perfektní. Ještě 10 sekund. Vydržte to. Super. Jak to jde? Jde to. Perfektní. A pauza. Výborně. Další cvik je na spodní břicho. Jedeme na kole. Super. Zase je to na vás, na jaký výšce zvolíte. Já pojedu pomalej. A já pojedu rychlej. Výborný. Dýchejte u toho. Perfektní. Můžete si dát ruce pod hlavu nebo podél těla. Je to na vás. Super. Výborně, doufám, že cítíte spodní břicho. Cítíš břicho? Cítím. Takže to funguje. Nemáte se na co vymlouvat. Perfektní. Poslední cvik. Jdeme do výdrže a jdeme do kříže. Tak. A jdeme na to. A raz, dva, tři, čtyři, pět a šest. Výborně nahoru. Perfektní. Vytáhnu se a znova. Jestli to na vás moc těžký, tak pojďte jeden. Druhý pak si odpočíte na kolenou. A zase jeden, druhý. A jdu zpátky nahoru. Výborně.
ještě držte tempo. Nějaký spálení břišních svalů. Perfektně. Pauza. Jdeme nahoru. Epi obalon. Tak, jenom zase rychleji. Nebo jenom době rychleji. Se zvládneme. Pokud je to na vás náročný, tak pojďte jenom pomalej. Hop a hop. Výborně. Super. Ještě 20 sekund. Výborně. 13, 12, ještě 10 sekund, pojďte nám to, vydržte to a bude pauza, perfektní pauza, výborný. Další cvik je zanožování, takže bude malo, ne, dozadu, většinu a jdeme. Překročím a překročím. Koleno až za kotníkem. Výborně. Špička směřuje dopředu. Zadní po směru nohy. Výborně. Ještě měli byste cítit zadek, jak pálí krásně. Výborně. Ještě, vydržte to s náma. 10, 8, 6, 4, ještě, 2, 1, pauza, výborný. Další cvik, jdeme třep, bereme balon a jdeme dolů a nahoru. Dolu, nahoru, dolu, nahoru, dolu a nahoru, dolu, nahoru. Měli byste cítit zadek, nohy, břicho a ruce. Výborně, to je ono. Ještě 30 sekund. Perfektní, výborně, 17. 15, 13, ještě 10 sekund, pojďte, výborně, 5, 4, 3, 2 a pauza, super. Jdeme na břicho, výborný, šlapeme na kole. Můžete zase rychleji nebo pomaleji. Výborně. Ještě vydržte, pojďte s náma. Ještě můžeš? Můžu. Tak vy můžete taky. Perfektní. A je před náma poslední cvik. Jdeme dolů, do výdrže. A kolena křížem. Výborně. Raz a dva, tři, čtyři, pět a šest. Nahoru, vytáhnu se, super. Jestli jste si všimli, tak Ádě to pojela trošku tanečně, protože se v ní tanečnice nezapře, viď? Někdo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Perfektní. Raz, dva,
nahoru. Perfektní. Pauza. Trénink je za náma. My vám s Adélou děkujeme. Pásme si. Bylo to super. Doufám, že jste dobře zacvičili. A těšíme se na příště. Ahoj. Ahoj.